v roce 64 tuto soukromou budovu, která už v té době byla zestátněna, přestavěli k účelům péče o děti s postižením a o děti, které neměly rodiče. Krutá poválečná doba. V té době to byl kojenecký ústav pro 65 dětí. Psychologové začali upozorňovat na velké počty dětí v ústavní péči a na jejich deprivaci a psychické opožďování. To byl i signál pro té době kojenecký ústav ve Stránčicích a ten se takzvaně reprofilizoval v roce 79-82 na dětský domov a objevilo se tady už 35 lůžek, což byla přijatelnější situace a těch 35 míst pro děti jsou tu dosud. Zařízení má vedení ve Středočeském kraji a tímto Středočeským krajem kromě jiného je i financováno. My jsme toky peněz plně závislí na svém zřizovateli a samozřejmě nezanedbatelnou částku ročně dostáváme i od sponzorů. Od roku 2001 podporuji dětský domov ve Strančicích. V roce 2000 jsem měl takové zdravotní intermezzo, po kterém jsem se asi po roce a půl opět vrátil ke své práci, k muzice, ke koncertům. A já jsem si řekl, že když mi bylo umožněno vrátit se, když jsem opět byl dostatečně zdravý na to, abych mohl dělat adventní koncerty, tak jsem se rozhodl, že pravidelně z adventního turné nebo aspoň z pražského adventního koncertu, který pravidelně pořádám se svými kolegy, chci podporovat nějaký dětský domov. Náhodou jsem se dozvěděl o tomto malém dětském domovu, stavil jsem se tady a viděl jsem, jak to tady je úžasné, jak jsou tady nádherní lidé a hlavně, jak se o děti starají. Zkrátka jsem pozitivně řečeno propadl tomuto dětskému domovu a tak od roku 2001 je součástí mého každoročního adventního turné, že zkrátka pravidelně se tady s darem na konci roku stavuji. Samozřejmě to nejsem pouze já, ale všichni mý kolegové. Mecenášství je navrácení se do zařízení, kde si zároveň můžu ověřit, zkontrolovat, jestli ty moje dary skutečně dopadají tam, kam mají. A pro nás to je i velmi důležitá kontrola toho, že to, co tady děláme, je smysluplné, je pro děti, čili já si myslím, že ten sponsoring je jednou z velmi důležitých neformálních kontrol fungování podobných zařízení, jako je dětský domov ve Stránčicích. A věřte mi, že od toho roku 92 tímto zařízením prošlo spoustu sponzorů, spoustu mecenášů a nemáme vždycky radost, když se k nám vrací stejní lidé, abychom se mohli v uvozovkách pochlubit tím, co jsme tady zlepšili, co jsme vybudovali, co jsme změnili. Jsou to děti, které nemohou nebo nesmí být ve své biologické rodině. Ty, které v rodině nesmí být, tak jsou většinou týrané, zanedbávané, zneužívané. I když se mnohdy snažíme o úpravu rodinných poměrů, tak tato takzvaně odborně sanace rodiny se nám mnohdy nedaří a děti odchází do péče náhradní. To znamená, že dětský domov Stránčice je jedním z míst, odkud mají děti velkou šanci, pokud to právo dovolí, odcházet do náhradní rodinné péče. Pak je to ta skupina první a to jsou děti, které v rodině být nemohou. Myslím si, že to je hlavní předmět, hlavní náplň naší činnosti, neboť se jedná především o děti zdravotně znevýhodněné. To znamená, že jsou to děti, které se bohužel narodily s handicapem, s genetickou vadou. Jsou to děti s vrozenou vývojovou vadou, anebo jsou to děti, které bohužel díky svým rodičům se dostali do situace, že o ně tyto rodiče pečovat nemohou. Tím mám na mysli
matku toxikomanku, matku alkoholičku, anebo matku, která přijetí svého dítěte odmítla. Má-li někdo zájem, může jakkoliv navrhne pomoci s čímkoliv. To znamená, že v poslední době tady vidíme v mnoha případech i pracovníky z firem, který v rámci takzvaného firemního sponzoringu pomáhali v parku uklízet větve, hrabat trávu, čistit chodníky, a nebo nám pomalování pomáhali umývat okna a umývat interiéry. Zároveň se tady mnohdy objevují studenti, který neformálním způsobem tady tráví s námi čas jakousi praxí a pomáhají nám s péčí o děti, už jenom třeba tím, že jdou se zdravotníma sestřičkama do parku, vezou je na kočárku, vedou je za ruku a ty děti kontrolují a pomáhají si s nimi hrát. Najdou uplatnění konkrétně v dětském domově ve Stránčicích hračky pro děti předškolního věku. Jsou to ty hračky, které má každý z nás po svých dětech doma. Velmi rádi přivítáme knížky, velmi rádi přivítáme Pexeso, velmi rádi přivítáme nejrůznější mechanické hračky, které rozvíjí toho dítěte, které si s tím hraje. Přivítáme oblečení, ať je to zimní oblečení, anebo šatičky pro děvčátka na léto. Velmi rádi přivítáme formou daru dětské botky, které jsou dneska velmi drahé a pokud jsou v dobrém stavu, tak zcela určitě najdou místo na nožičkách dětí, které jsou ve Stránčici. Snažíme se každý rok z rozpočtu, který dostáváme od zřizovatele, i z příspěvků sponzorů a mecenášů, ty osudy dětí v tomto zařízení zjemňovat, zlepšovat, zkvalitňovat.